Dělostřelecká tvrz Hanička v Rokitnici v Orlických horách se znovu otevřela veřejnosti. Vlivem vládních opatření sice se spožděním, ale konečně začala turistická sezóna. I když teďka se tedy květen nevydařil, ale já si myslím, že ti návštěvníci už se objevují, volají, píšou, takže ta letošní sezóna bude. Do pevnosti, která byla postavená ve 30. letech minulého století proti tehdejšímu rozpínajícímu se Německu, míří ročně desítky tisíc turistů. Je to obdivuhodný komplex československého opevnění, jedna z nejzachovalejších stavebně dokončených tvrzí v republice. Chystáme pro letošek zahájení rekonstrukce. Za mými zády vlevo na tom křídle se začne pracovat na obnově té zvonové šachty a příští rok která by tam měla být, byla, měla být velmi kvalitní replika zvonu, náhrada, která by měla korespondovat s tím pravým zvonem. Takže to si myslím, že bude takový, takový veliký úkol. Hanička byla postavená pro skoro pět stovek vojáků. Dlouhé chodby až 20 metrů pod zemí. Kasárna, strojovny, muniční sklady nebo zázemí dělostřeleckého srubu. Základní prohlídka trvá 50 minut. Prodloužená trasa 80 minut. Ty prohlídky jsou denně, v týdnu tři. 10 12 14 a o víkendu potom každou hodinu v sobotu v sobotu tedy 5 prohlídek a v neděli 4 prohlídky s ukončením v 15. V sobotu, 14. v neděli. No a o prázdninách potom přecházíme na osmi prohlídkový systém, to znamená kromě pondělí opět každý den, ale 8 prohlídek denně. A tak se nechte na Haničku pozvat. Na internetových stránkách www.hanička.cz si můžete prohlídku rezervovat, abyste měli jistotu, že do Orlických hor nepojedete zbytečně.